Až do svých čtyř let si Jakub tamtudy šťastně žil s tatínkem a maminkou v krásném domě u moře. V okolí bydlela spousta dětí, s kterými si chodil hrát a nedaleko se táhlo písčité pobřeží, kde se proháněl a moře, kde se tak rád cáchal. Pro malého kluka to byl báječný život. A pak jednoho dne Jakubova maminka s tatínkem odjeli do Londýna nakupovat a potkala je tam příšerná věc. Oba je zčista jasna sežral, a to prosím za bílého dne a narušné ulici. Ohromný, rozzuřený nosorožec, který utekl z londýnské zoo. Jistě si umíte představit, že to byl pro ty hodné rodiče ohavný zážitek. Časem se však ukázalo, že pro Jakuba to bylo ještě ohavnější než pro ně. Jejich problémy byly rázem ty tam. Za necelých 30 vteřin byly po smrti. Oproti tomu chudák Jakub byl živý až až, ale z ničeho nic, zcela osamělý a vystrašený v nezměrně velkém nepřívětivém světě. Krásný dům na pobřeží okamžitě prodali a malého kluka s malým kufříčkem, ve kterém neměl nic než pyžamo a kartáček na zuby, poslali pryč, aby se o něj starali jeho dvě tety. Jmenovali se teta Bečková a teta Brčková. A říkám to nerad, byly to strašné ženské, byly sobecké, líné a kruté. A od prvního dne byly chudáka Jakuba hlava-nehlava pro každou hloupost. Nikdy ho nenazvali jménem. Byl pro ně vždycky jen špinavé štěně, nebo odporný všivák, nebo malý mizera. A jak těživ od nich nedostal jedinou hračku nebo obrázkovou knížku? Jeho pokojík byl pustý jako vězeňská cela. Teta Bečková a teta Brčková, a teď i Malý Jakub, bydleli ve schátralé barabizně na vrcholku vysokého kopce v jižní Anglii. Kopec byl tak vysoký, že ať se Jakub podíval z kteréhokoliv místa v zahradě, viděl na kilometry daleko krásnou krajinu plnou lesů a polí. A za jasných dnů, když se podíval tím správným směrem, viděl v dáli na obzoru drobonkou šedavou tečku, která bývala domem, kde bydlil se svou milovanou maminkou a tatínkem. A hned za ním viděl samotné moře. Dlouhý tenký proužek černomodré barvy, podobný inkoustové čáře pod krajem oblohy. Ale dolů z kopce Jakub nikdy nesměl a teta Bečková a teta Brčková se neobtěžovali brát ho sebou dolů, ani na kratičkou procházku nebo na piknik a samotného by ho nepustili. Ještě by to ničema provedl nějakou lumpárnu, kdyby vyšel ze zahrady, říkala teta Brčková a hrozili mu strašlivými tresty, jakože ho na celý týden zavřou do sklepa plného krys, jestli se opováží přelést přes plot. Zahrada pokrývající celý vršek kopce byla veliká a spustošená. A kromě zhluku starých chřadnoucích rododendronů v nejzaším konci, v ní stál pouze jediný strom prastará broskvoň, která už dávno nenesla plody. Nebyla tam žádná houpačka, žádná prolézačka, žádné pískoviště, a tety nikdy nepozvali na kopec žádné jiné děti, aby si měli jakubským hrát. Nebyl tam ani pes, ani kočka, aby mu dělali společnost. A jak plynul čas, byl Jakub pořád smutnější a smutnější a pořád opuštěnější a opuštěnější a každý den prostál dlouhé hodiny na dolním konci zahrady a toužebně vyhlížel do toho krásného, ale zapovězeného světa lesů, polí a moře, který se jako kouzelný koberec rozkládal pod ním. Až jednou, po čtyřech dlouhých, nekonečných letech života se zlými tetami, nadešel den, kdy se Jakubovi přihodilo cosi podivného. A tahle příhoda, kterou nazývám podivnou, vyvolala další, která už byla prapodivnou. A tahle prapodivná příhoda vedla posléze k příhodě fantasticky prapodivné. Všechno začalo jednoho žhnoucího dne uprostřed léta. Teta Bečková, Teta Brčková a Malý Jakub byli venku v zahradě. Jakub musel jako obvykle pracovat. Tentokrát štípal dříví do kuchyňských kamen. Teta Bečková a Teta Brčková se pohodlně rozvalovali v lehátkách, usrkávali z vysokých sklenic šumivou limonádu a dohlíželi na Jakuba, aby ani na okamžik nepřestal štípat. Teta Bečková byla ohromně tlustá a hrozně malá. Měla drobná prasečí očka, pokleslá ústa a takové ty bílé těstovité tváře, co vypadají jako vařené. Byla jako obrovská bílá, rozčvachtaná, převařená zelná hlávka. Naproti tomu teta Brčková byla hubená, vysoká a kostnatá a nosila brýle s kovovými obroučkami přidržované na nose s křipcem. Měla vřeštivý hlas a dlouhé, vlhké a úzké rty. A když se rozčílila nebo rozlobila, prskala kolem sebe kapičky slin. A tak tam ty dvě příšerné babizny seděly, upíjeli grenadínu a ječeli na Jakuba, aby se neulejval a štípal rychleji. Mluvili také o sobě, Pochvalovali si, jak jsou krásné. Teta Bečková měla v klíně zrcadlo s dlouhou rukojetí a ustavičně ho zdvihala a prohlížela si v něm svůj škaredý obličej. Jsem krásná jako růže, pravila teta Bečková. Jan si mě prohlídně, ten nosán na tvář, ta pleť hebká a nachová. Potěš se pohledem na moje kudrny a aby tak byl úplný i na prstíky u nohou. Tvůj břih, Zazvala Zařvala teta Brčková. Je jako balon. Jen plout oblohou. Brčková zhrudla a Brčková se ušklíbla se mnou se sotva můžeš měřit, drahoušku. Podívej se na mou figuru, zoubky a úsměv. A pihu krásy na ušku. Až sama žasnu, že mám všechno nej. Tak se mi obdivuj a nevšímej si dřídku, co mám na tváři. Ty trecko! Zazvala teta Bečková. Jsi jako kytka v herbáři. Jen trochu chtít, tak při své kráse budu filmovou hvězdou v Hollywoodu. Obsadím všechny hlavní role. Plno pořád kolem, ve dne i v noci pochopitelně taky zašera. Máš šanci, řekla Brčková. Na hlavní roli filmu? Loch příšera. Chudák Jakub zatím otročil o 106 uštípacího špalku. Horko bylo strašné. Pod se z něho jenom lil, bolela ho ruka. Sekira byla velká a tupá, příliš těžká pro malého kluka. A jak se tak Jakub lopotil, začal přemýšlet o všech ostatních dětech v širém světě a o tom, co asi teď dělají. Některé se určitě prohánějí po zahradě na tříkolce, jiné si chodí po chladném lese a trhají náruče divokých květin. A všichni jeho bývalí kamarádi jsou určitě dole u moře, hrají si v mokrém písku a cáchají se ve vodě. Jakubovi se začaly řinout z očí slzy a kutáleli se mu po tvářích dolů. Ustal v práci a zmožen svým neštěstím se opřel o špalek. Co si flákáš? Zaječela teta Brčková a zahleděla se na něho přes okraj svých brýlí s ocelovými obroučkami. Jakub se rozplakal na celé kolo. Okamžitě přestaň brečet a dej se zase do práce, sičáku, nakázala teta Bečková. Ach, jich teto Bečková, vykřikl Jakub tetičko Brčková, nemohli bychom jednou všichni, prosím vás, aspoň jednou sejít dolů na autobus a odjet k moři. Není to daleko a, a je mi hrozné horko a vůbec je mi hrozně a, a jsem tak sám. Cože ty líný budíš k ničemu, vřískala teta Brčková. Vraž mu jednu, vyštěkla teta Bečková. Taky, že vrazím, ječela teta Brčková. Propichovala ho zlým pohledem a Jakub na ní jen bezmocně poulil strachy rozšířené oči. Spráckám tě později, až nebude takový vedro, řekla. A teď mi táhni z očí, škaredý červe, chci mít klid. Jakub se otočil a utíkal pryč. Běžel, jak uměl nejrychleji, až na opačný konec zahrady a schoval se tam za staré zahnědlé rododendrony, o kterých jsme si už povídali. Pak si zakryl rukama obličej a plakal. aplakal